Oddělují veřejný a soukromý prostor. Pro někoho znamenají svobodu, pro jiného její omezování. A čím byste v rozčilení třískli? Výroba začíná zpracováním kmenů na dřevo, které poslouží jako svrchní vrstva dveří. Nejdříve se kmeny ponechají v páře po dobu 3 dnů. V zimě se tak zbaví ledu. Dřevní vlákna se navíc změkčí a spružní. Uvnitř továrny se napařené kmeny nejdříve zpracují na odkorňovači, stroji, který zbaví kmen kůry. Obsluha stroje pomocí promítaných soustředěných kruhů a laseru pečlivě vystředí každý kmen. Dobré umístění je důležité ze 2 důvodů. Na zmar tak s kůrou přijde co nejméně dřeva a za druhé je nutné, aby byl opracovaný kmen co nejvíce válcovitý. Dalším krokem je loupání dýhy. Zatímco se kmen otáčí, ostří z něj olupuje vrstvu silnou pouhých 6 mm. Průměrně se z kmene získá kolem 134 metrů dýhy. Dýha se poté rozkrájí na jednotlivé listy. Z nich se vyberou listy se stejným vzorem. Laserem řízený nůž vyřeže z listů dýhy veškeré kazy a vzhledové vady. Pak se vyberou dýhy pro přední stranu dveří, které se slepí dohromady. Vznikne dýha určená pro svrchní stranu dveří. K její výrobě slouží jen nejhezčí a bezvadné kousky dřeva. Na stranu, která nebude vidět, se vyberou kazové a vzhledově méně hodnotné dýhy, jež byly vybrány dříve. Jeden list dýhy se potře z obou stran lepidlem a vloží mezi 2 jiné. Tři vrstvy se poté umístí do lisu, který vytvoří teplotu vyšší než 100 stupňů. Po minutě a půl lepidlo stvrdne a překližka pro přední stranu dveří je na světě. Překližka sloužící pro povrch dveří se poté zbrousí. Může být vyrobena z 15 druhů stromů, od břízy a dubu, po javor a mahagon. V jiné továrně se vyrábí vnitřní jádro dveří. To vznikne slepením dřevěných pruhů, které se poté obloží rámem z borovice vejmutovky. Jádro dveří se poté umístí do lisu, který uvede do činnosti lepidlo. Nikoli však tlakem, jako většina lisů, ale pomocí mikrovln. Dveřní jádro se poté zbrousí, aby bylo pěkně rovné. Stroj pak potře jádro dveří z obou stran lepidlem, na které se přiloží pěkná překližka vyrobená v první továrně. Dveře se přesunou na 30 minut do studeného lisu, kde lepidlo vytvrdne. Rozměry dveří se upraví na požadovanou velikost, skosí se hrany a výška se podle potřeby seřízne. Další stroj udělá zářezy pro panty. Jiný stroj vyřízne díry pro kliku. Dokončování dveří zabere pouhých 70 sekund. Každá strana se poté zbrousí, namoří a nalakuje. Dále se dveře zbrousí a nalakují ještě jedno. Tento proces dříve řemeslníkovi trval několik dní. Vybrat si můžete z mnoha různých typů.